Dobrý den, jmenuji se Romana Šebestová a pracuji pro společnost Century 21 Relax. Nacházíme se v Rychtářově, což je malebná obec 10 minut od Vyškova, a já vám nabízím k prodeji tento velký, prostorný, rodinný dům, který byl postaven na počátku minulého století. Skýtá opravdu velký obytný prostor. Pojďte se se mnou na něj podívat. Dům má v přízemí 5 pokojů, jednu velkou kuchyň, 2 koupelny a v prvním poschodí v různých částech domu najdeme 2 + 2 + 3 místnosti, tedy dalších 7 místností obytného prostoru. Celková plocha obytného prostoru je přes 260 metrů čtverečních. K domu patří další přístavky hospodářského stavení. 2 chlévy, stáj pro krávy, nádherný vinný sklípek, samozřejmostí je i garáž. A jsme opět v současnosti. Zaujal vás tento dům tak jako mě? Přijďte se sem podívat, to musíte vidět. Zavolejte mi. Ještě dnes. Ráda vás tu provedu. Dělám to jinak.